Martin Fajfli, kvalifikace na Čebis Challenge 2.15, kategorie Elite, bod číslo 2. Osa 20 kilo, 5 kilo, 15, 15, 5, razda, časomíra, tak, menu, change units, menu, sorry workout, new workout, single, 400 metrů, okay. Subirá. Thank you.
Tak pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Pojď, pojď, pojď. Sedm. Osm. Devět. Deset. Jedenáct. Dvanáct. Třináct. Čtrnáct. Patnáct. Čtyři čtyřicet. Thank you.
35. Pojď na prdále na 6. Eru! Máš! 9.47, pojď, ještě tam něco jde. 10 vteřin, pojď. To dáš. Pojď jo. 30, Eru!